What the fuck is this? Dámy a pánové, vítám vás u dalšího herního videa na kanále Mamut.cz Macek a dneska budeme hrát Outlast, hru, která byla oceněná mnoha cenami za nejlepší lekačku na trhu. No, uvidíme. Já už jsem viděl pár videí a už jsem taky tu hru začal. Samozřejmě jsem chtěl s tou udělat let's play, bohužel první díl se mi nějak moc nepoved a teď budeme muset pokračovat tam, kde jsme minule skončili a vy nevíte, kde jsem minule skončil. Ale co vlastně jde, abych tak na začátek uvedl, tak Outlast je vlastně psychiatrická léčebna a vy jste reportér, který tam má najít údajně nějaké, to prostě nějaké příhody, prostě okolo toho psychiatrického střediska kolují různé pověsti a vy to máte prostě prověřit na vlastní pěst, máte kameru v ruce, která má noční vidění a zase vám dochází baterky, takže to prostě na prd. Nemáte žádnou zbraň, nemůžete se bránit proti monstrům a musíte vlastně jenom utíkat. Bohužel, tato hra mi byla doporučená a nepřání jednoho fanouška, teda točím tenhle hnusnej, zablšenej, nevím co. No bohužel, nezbývá nám nic jiného než dát continue a vrhnu se do toho, no. Bohužel, je to tak. Já ovšem nikdy nějak moc hororovky nehrál a proto je to dost horší pro mě. Teďko minule jsem skočil takhle u té zdi a teď bohužel musíme zapnout nějaké spínače na elektriku, protože jak můžete vidět, žádná elektrika zde není a všude tma. Ono, i když zapnete tu elektriku, tak je tma pořád, takže jdeme na věc. Máme tady možnost na výběr kameru a už tady nějak hudba nám tady nějak chtělo by to trošku snížit zvuk. Tak a vůbec se mi do toho nechce, ale jdeme na věc. Takže musíme se dostat do centra. A doufám, že tady nebude nějaký šmekoun. Jo. Hrozně se potím u tohle hry a Bohužel. Tady u toho moc nebudu mluvit, že jsem hrozně se u tohohle bojím a vůbec se mi to nechce hrát. Tak jdeme na věc, no. Taký zombík, který bude. Tady to patrní. Stejně nic nebude. Taký hajzl. Já už je tady. Jsme pod postelí, pohodka. Viděli jste tam někoho? Já jo. Ty krásu, ne. Tenhle magor tady bude celou dobu, jo, takže se toho moc nebojte. Ono to tady jen chodí a easy, teď odešel. Každopádně musíme šetřit baterkama, protože už nám moc nezbývá. A už musíme vylíst taky trošku. Tak. Co bliká? Baterka, pěkně to baterí. Chceme přejít dál? Krás. Viděl nás? Ještě musíme počkat, až odejde, protože jako... Okej. Ty krásu, zase jde. To si ze mě děláš, on nás se nepustí ani. Nepustí nás ani z toho pokoje, hoši. To víš, že jo, no. Ježiš, on neví, to je lamák. Vypnul si zase tou baterku. A ještě, že jsi někdo zapnul čuček. Odešel. Kámo, tohle bych... Hej, já jsem říkal, že tohle rád nebudu. Říkal jsem to všem. Ten magor tam pořád je. Zase půjde tou samou cestou a my musíme potom vyjít.
já nevím kudy jde, ale... To já nevím kudy jde, kámo, já se bojím jako prase. Reload, batteries. Přebíte kákáčko, no. Okay, dobře. To bude srabě a jdeme to risknout. Jdem sem. What the f... Ach bože. No. Chci na to oběhnout, schovat se pod postel, ale... Jo, tady jsem. Tady jsme byli, tak... Neví. Neví. Fuj, tajksl. No. Špatně to nebude jednoduché, jak jsem říkal. Tady všechno obchází. A nebojte, je to od 18. Že já to hrát nemůžu ještě vlastně, ale... Ale tak jako... Bože, to je... Takovej kokos, fakt. Kudy. Rychle pod postel. Cím vás, na nás nepřijde ani náhodou. To říkám, potka. Jo, těch mrtvol si tady nevšímejte, to je tady běžný v téhle hře. Tady pro jistotu zavřu dveře ještě. Baterky tady nejde, nějaká baterčička. Mezi tím salátem to hnoje. Nejlepší je, že prostě poslepu nic... Ve tmě nic nevidíme, no. Tady si... Tahle ta hra... Si tady prostě hraje na... Světlo a tmu a to je... To neuvěřitelně strašidelný. Takže jdeme... Hoši! Tak co to je? Co to jako je? Já se tam prostě chci dostat, tak já to prostě vběhnu. A tady něco. Do prdele. Uhni. Ne, to není dobrý. Co tady nic není. Já nevím. Kudy, sto, skoč. Pod postel. A... Škoda. Počkej, tak... Aha, my jsme mrtví. Dobře. Přeby. Poslední baterky, nevidím na cestu. Jo, on je tamhle. Kým se na to matematicky a přesně. Znova. Neví, dobrý, odejde. A musíme zapnout ten spínač, který vedle v místnosti. A ten tam právě pořád chodí, ten chlap, no. To je nejhorší právě, zase tam jde. Až mě to nebaví, tahle pasáž teda. Ne, teď nás viděl, no, tak teď nás... Teď nás vysune, a jež mám asi málo životů, no. Tak nic, tak počkat. Tady něco je takovýho. Se tady potřebujeme dostat. Už to schytáváme pořádně od něj. Nemáme moc životů. Tady něco je. Mám se takhle do zdi. Tak. Dobrý. Ne. Máme jednu baterku. To není dobrý. To je blbý. Není. Prozkoumáno. Úspěšně. A neví o nás. Počkat. Už je to zapnutý. To obejde a půjde sem, dělej. Můžeme vypnout. Vidíme to zelený, tak dobrý, okej. Tak to bude hodně velká, no. Je tady. Uf,
musíme to zapnout, aby o nás nevěděl. Já tady vylezu, ale už nám dochází baterka, to je velmi blbé. Ne, zase sem půjde. Ach jo. Nám zase dostali na vysvědčení. Jo, všem, no, vysvědčení nemám zase tak pěkné. Co? Neslyším. Jo. Teď jsem byl trošku vyrušený. Sandály ujímky, no. Ale tak jdeme prostě tam. Risk je zisk, hele, zapneme to rychlovkou. Tak, hajzlíka oběhneme. Tak, jdeme tam. Jež, nevidím nic. Nikdo mi volá. Taky na hlavu. What the fuck is this? Dámy a pánové, jestli se vám tenhle díl pro začátek líbil. Chtěli byste, to byl takový úvodní díl k Outlastu, a chtěli byste další pokračování téhle vele úspěšné hry, plný lekačky, když já jsem se dneska moc nelekal, protože ta pasáž mě pěkně štve a už jsem ji zkoušel snad milionkrát. A chtěli byste pokračování, nezapomeňte napsat do komentářů a ohodnotit lajkem nebo dislajkem, pokud se vám video nelíbilo. A doufám, že se znovu uvidíme a omlouvám se za menší neaktivitu, kterou jsem bohužel trpěl poslední měsíc nebo dva. Ale jak víte, tak u mě videa nejsou moc často na kanále, ale zase když jsou, tak neříkám, že bych si na ně nechal záležet, ale mohli jste možná poznat trošku lepší zvuk a to je aspoň trošku další krůček k tomu, aby jsme byli lepší než Agraelus. No ale s touhletou herní technikou ovšem nebudeme. Ale pánové, mějte se hezky a u dalšího herního videa. Čus. Don't